Ukrajinci se chovají lépe než Češi, řekl včera doslova ministr vnitra a předseda vládního STAN Vít Rakušan na speciální besedě pro Ukrajince v restauraci v pražském Břevnovském klášteře. Informuje o tom web Novinky. Představitelé Fialovy vládní pětikoalice uráží všechny české občany. Hnutí SPD s tím zásadně nesouhlasí. Fialova ukrajinská vláda už to fakt přehání. Kdo si myslí, že je platí? A v souvislosti s Ukrajinou je tady ještě jedna aktualita. Česká vláda vede v Evropě iniciativu usilující o shromáždění 1,5 miliardy dolarů, což je přibližně 35 miliard korun, pro Ukrajinu. Napsal to včera světoznámý deník Financial Times. Nyní Fialova vláda schání po Evropě další v uvozovkách sponzory, kteří to společně s Českou republikou zaplatí. Premiér Fiala odlétá za tímto účelem do Paříže. A všechno je na dluh, jelikož je naše republika kvůli nekompetentní vládě zadlužená až po uši. Heslo Fialovy vládní koalice je Ukrajina na prvním místě a čeští občani na posledním místě. Na řešení problémů našich občanů Fialova vládní pětikoalice čas nemá a úplně na naše občany kašle. Letos v červnu budou volby do Evropského parlamentu, které budou referendem o Fialově vládě. Podpořte SPD, pro nás je Česká republika a český občan na prvním místě. A teď tady mám ještě jednu zajímavost. Dnešní velká anketa na webu Novinky. Otázka zní, podporujete nadále českou pomoc na Ukrajině? Hlasovalo už mnoho tisíc čtenářů webu Novinky neboli Seznam. A 71% občanů hlasuje, že nepodporují nadále českou pomoc Ukrajině. A pouze 29% občanů tuto pomoc Ukrajině podporuje. A v článku se velmi správně uvádí, že SPD je jedinou stranou v parlamentu, která odmítá zasílání zbraní a peněz Ukrajincům. Ano, jsme jediní, protože hnutí ANO od začátku podporuje zasílání zbraní na Ukrajinu a také v tomto smyslu hlasuje společně s Fialovou vládní pětikoalicí. Takže SPD je jedinou stranou v parlamentu, která odmítá zasílání zbraní a peněz Ukrajincům, jelikož chceme mír a normální život, nikoliv válku a bídu. Navíc na to ani nemá zadlužená Česká republika peníze.